Takže čau lidi, já zdravím vás tady Call of Duty a dneska si ukážeme, jak jsme s Vortexem a s Laplacem do Raid číslo 3. Užte si video. Proč kde je loadout? Je tu loadout? Tady je loadout. Aha. Já jsem kdo? Já jsem Price. Škoda. Já jsem Alexo! Alexa! Já jsem nějaká píča skurvená. To jsem já. Ty jsi Fara? Jo. On s nima big ass, jakoby. Jako jo. A tady nikdo není. A nejenom S. Pak to tam je. Já mám dvouplát novou vestu. Já to tu pálím. Laputa. Obuškám tu všetkých domlatin, ty kokos. Mám nůžka. O, no to ještě moc dole. Když jsem fejnul minulé, jak svině. Jo, to jsme hnali s jakým si píču sem randomákem a on kapal hned do toho, jo, takže je to. Počkej, už ne? No, tak... Já už jsem to skoučil, to je jedno. Já jsem tady dal armory, no kdyby náhodou někdo chtěla, tak ne, no. No. Jak to to? Ne, odřejmě ty neskakej, no, ty radši, chcípeš. No, radši, já si říkám, no. Takže jde, dám. Mr. Calvini? Píči, on to nedal, pič! Ajej. Tě můžu prej revivnout. Ale iba prej. To byl iba začátek toto. Jak spadl? Jak jsem padl. No dáme a pánové. Not moving, not moving, kde to je? Já si budem točit se svojím obuškem. Kam masa jde? Tady masa jde asi. Počkej, já jdu sure, tak jo. Please go here, boys. Když počkat, až si dám vestičku. Au ty píčo, i z druhé strany. Ou, oh, smouk nám to, jo, díky moc, chlape. No, já to. Vestibu. Domů. Kma, chci ty kody potom z toho zposil asi. Ty kody ani nejsou tak bozna. A vy se ještě horší. Já si brděl! Já ho myslu, kam. Oh, no, štítař. Štítař! Já mu dal tady, já mu chtěl dát finish, bo, tak... On se vždycky knifeuje. Jo. Good way how to kill people. No tak tebe asi na kámo. Co pěkně stál dva nože, kámo. No jo, počkej, dobré. Dobré teprve, cinko, ale kam máme jít? Ty jsi ukradl debrecínskou šunku. Ty se nestydíš, kam? Dejte mu, ale tak. Jako tam mladí. Já počkejte, že jsem zapomněl něco říct. No. Nejenom, že vlastně v tém raidu veteránovi se mění ty. No, no. Ono se tam dokonce tři revivy používají jenom. Jo, pojíme, no. No a ty rovnou. Už to dá už, jo, tak klid, klid. Neskákejte jak nějaké opice, jo, předem. Že jaké vy ne? Já o ničem nevím například. Mr. Calvini. Pipičo už to začal. Hokejkou na noze, a tady skáče. Jo, kámo, prosím. Kuka jak Batman. Ale tady masa nemá jít, nebo má? Ne, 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 já jsem tam len skočil. No však, já to super. Skočil za tebou, porva. Já jsem rád, že jste mi pokryl, jak jste fajn. Jo, já vím, nik nič. Ne, Chtěl by to armory možná. A dělal to sama i zvíkne. Hej, on může jít druhou zbraň. Co? Nůž, nůž. Máš to druhou zbraň. Nůž, nůž, nůž. Tak běž pro hento. Pro co? No tam se musí jít. Je takhle. No to je pozdě. Pojď, pojď. Mám jí taky jo? Tak počkej, vám se počkej, jestli to přiblíží. Jo. Co to mám dělat? O kurva. Mně se to samozřejmě cápci. Mám jedno a tak. Grano. Ale, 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 ale. Jo, Kevin. On si tam zůstane skaky zpátky. No. Kevin, co jsi dělal zase? Já nevím. Přesně toto. Přesně toto jsem robil. Můžete mi zpátky vypít. On si vezí to, to máš vzít. Pilu?
No, místo meče, teda pičo, místo, místo nože, kabinety, hajzl špinavý. Kevin! Mám motorovou pilu. Ano. Co jsi mám dělat? A ty tady budeš kuchovat, jo, kuchni ty dvere. No dvere, mi půjde. Já tě pokryju, Kevin Krizada, dík. Jo, že Kevin Krizada, kam? Auva. Počkej, jak se našli zpátky granát. Já jsem nikdy nás zpátky granát totiž. Já jsem vždycky utekl. No, tak to ne. Ale jde to je dobré vidět. To si musíš nekat, Ondřej. Po to, proč? Jo, protože to potřebujeme, ještě na tak troje, čtyři, pěti dvere. Co? Ješkovi, pičosové. Ješkovi. Pičo. Ješkovi vypíčené oči. Já jsem dát někomu dokončovačku. No, teď zase to dokončovat. Ale puta, negro. Tak no. Já jsem Batixo, já jsem mrtvý. Dobrý, tady, katuj. Počkej, co? My jsme tu, počkej, ne, my jsme tu se spadli. Nevadí, já to katnu, chlapa. Tak jo. Já jenom, že tady idiom šel první, že jsme trochu zabloudila. To můžu. Nemřeš. Jo, jsme to my. Vlastním tělem, jo. Ne, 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 tam ty dveře, tam ty dveře, ne. Tam nebo jo, katni ty dveře, katni ty dveře, to je zkrátka. To jo. A ještě to nemačkej, ještě to nemačkej. Víš ty dveře, ne? To je super, kámo, jo, nice. Jak ty, že to nemůžeš? Ne, tady to nejde. No tak se jdem na to, jdem, utíkáme zpátky, jo? To není zkrátka, to je špatná zkrátka. Utíkáme zpátky. Dobra. Run, bitch, run. Run, run. A musíme tam skočit, jo? Ať už se děje, co chce. Já, počkej, bys to špatně. Ježiš, to zase šel první kamo, to je zase nějaký lebotom. Ten Kelvin jenom, cože. Tak to je výška jako prase, to nedávám. A co já tady mám dělat, kurva? Jsme ho to viděli, kdyby rád po labu ropil a ten... Skáču za máma, chlape. A ten snipe. Tak jsem úplně přežil. Kamo, já jsem jenom viděl, jak ten Kevin letěl, a on jenom hlavu je kus otr výtah. Jenom kus otr výtah a letěl směrem dál dolů. Tak to jo. Pane bože. Ale to jsi zle viděl, chápeš? No, no. Fakt jako, pane. Dobrý, jdeme. Takže co máme? Počkej, že ty dveře jsou katnuté, ty druhé. A jo, najednou, vole. A jdu. A kam utíkáte, vole? A co já? No běžte do prdele, běžte, já vám to zmačku. A co kam máme? Ne, já budem s tebou. Já jsem zmaten. Ne, běž do prdele, já to zmačkám. Pojď do prdele, Kelvin, tak to zmačkni. Hello. Kam teď, pičo? Ne, špatně. Kamu, já jsem ten raid hrál jenom párkrát a já vím kudy. Tak to jsem myslel. Jednou. Jakoby, hodněkrát. Jsem to opět taky momentálně. Jsi letěl jak ten assassin, kámo, úplně. Hej, tady hušina, máte. O, děkujeme za vám. Svačina, svačina, breakfast. Děkujeme, starý do vrtexu. Já si načaržujem zbraně, pořádně hoří. Mhm. Ano, velice. Ček, čum na to. Co máš za skin? Když střílím, tak hoří. To je nebro. No dobré, že nebry. Dobré, kamo, ale já hořím taky. Však já taky, jo. Já hořím smrtně. Kdyby ty si dostal brokovnici úplně do hlavy. Alakbar, help. Jak to, že už nemám dvouplatno? Jsem měl dvouplatno. No měl, ale už nemáš. Shut the fuck up. Hihi. Metro Exodus be like. Ničo bacha. Skáče jak asasin. On jde první, já se tam nepřadal. Super. Armory, omega. Hej, ten rush, jak to říkal David, nebo to si, že tam musíme prostě to rushnout a zmačknout ten
to píčo. Píčově, no? Ne. Potřebuješ ještě pilu nebo ne? Potřebuješ. Doufám. Už to nechce nosit. Tu je kam. Prama. To řekl. Já jsem na hajpany. A nebo pojďme knifenout, zkusit nějak knifovat. Nemůžu, musím mít pilu. Pojďme zkusit stealth, kámo. Stealth, myš. Je normálně hasit si naši country, máš? Jo, to no tak tým budeme dělat. Dva. Tři. Hoďte to po nich. Kamo, tak... Co já se s tím nebudem srát, kamo, musíme rychle prejít na druhou stranu. Tak jdem. Ranujem, vole. Mluví jste rychle, jak si něco máte nože, ale třeba akrova. Nic nevidím moc smoku. Au. Au. Tady štítař, vole. Computer špíle. Já. Mačko jsem to asi. A to už můžeme chcípnout. Ano. Nemůžeme, tak ješ. Můžeme. Nemůžeme, minule jsme tak skapali a porto nás to náspäť. Myslíš? No myslím, no. Viem. Asi teda. Možno. No tak na... Aha. Nemyslíš špatně. Aktivu kód? No ideme na to nejprve. Dobre, dívajte, jo. Díváme. Stanovíme pravidla takhle, jo? Takže dívaj. Kurva, pravidla. Kurva, elektřinu. Ježiš, dívaj, jo? Jsme tady? Dívaj, tady je dead, no, všechno. Pojďte sem, jo? Takže, no počkej, já si proti vyfotím ten kost. No počkej, já jsem se zapomněl. Takže dívaj. Ten, kdo je při devíce, tak má poblíž sedmičku, osmičku. Píče, se o tom nevěřím. Okay. No dívaj. Ondřej, ty budeš chodit jenom po... Dívaj, ty budeš mít sedmičku, osmičku, devítku, osmičku. Já nevím, jak to tam budu mít. Snabíšu. Takže dívaj, Kevin, ty budeš na šestce, vezdeš si pětku, pak čtyřku. Já si vezmu nulu, jedničku, pak Kevin, ty si vezneš trojku. Protože ty máš čas, že? Pak zbaš na Ondřej, ty půjdeš na... nebo, počkej. Já půjdu na dvojku. Pak to zmačne nějak Ondřej, somehow, to stíhneš. Co? No devítku, osmičku musí zmačknout. Osmička je tam na rohu a devítka je tady. To stíhneš, to předběhneš jak nic kam. Já si pak vezmu asi nejspíš píču dvojku, jedničku a ty si vezmu čtyřku. Takže dívaj, teď mi řekněte svoje číslo, které si berete. 7, 8, 9, 9, 8. No, Kevin? 6, 5, 4, 3, 4. No, dobré, a já si beru 0, 1, 3, 2, 2, 1. Takže, no, tu si pro ty číslo. Ondřej, ty zůstaň, pičo Ondřej. Počkej, já jsem začíná na nějakým... sedmičce teďka. Jo. Takže hlavně si zoberte nějaké obušky do ruky, alebo čo no, máte. Nebo nic, právě mám nice. Akorát. Tak, tak dobré, šestka, potom musím rychle běžet tuto k pečke, pečka je tuto, doufám. Už to zmáčňuje správnou chvíli, tak podle ty nebude pečka. Ale ne, dívaj, vždycky tam nechte ten čas projít, až to bude úplně dopípávat ke konci, tak to zmáčňujete. No ale Ondřej to moc neví, víš. No, takže počkej, já jsem na dole, dobře, tak já už jsem tady, a pak jdu na jedničku. Ojka. Počkej, takže počkej. Já musím jít 6. Že 0. 6. Počkej. Že 6, 5, 4. 6, 5, 4. 3. Počkej. Potom zase musím jít na ale. Dobrá. A trojka je... Počkej, já trojku nestíhám, kámo. Však já jdem na trojku. Tak jo. Super. Lebo já mám takovou dobrou postup po 6, 5, 4, 3 a potom jdem zase na 4. No já půjdu na 6, z 0 půjdu pak na jedničku,
A pak si veznu vlastně dvojku, pak zase dvojku a pak jedničku. Takže dobré. Tak to začíná? Šestka. No tak zmačím. Dobrá, jdeme na to. Jdem teraz na pečku. Já ti řeknu, jo, Teď. Já se běžím na to. Vždycky, když to už tak pípa. Môžem ísť na dvojku. Ja idu. Ok. Dobre, tak... Ondřej, ty budeš ty, jo? Ty budeš ty. Dobre, tak ja mám teraz veľa času. Jo, ty budeš na štyřku. Jo, úplne posledná, no. Ja pádam zase devítku, opak... Ondřej, ty budeš zase devítku a rýchlo na osmičku dáš, to musí byť dráž. No to nevysistím. Stíneš. To máš hneď vedľa nalevo, takže to dáš pohľadne. Ne nalevo, proste potáhneš aj trochu poté. Počkej, já musím jít dát na dvojku. Rychle, Andřej. Skákej, ty mrtko. Jo, počkej, no byla ještě jedna ta dvojka. Ještě dvojka, jednička a čtyřka. Jednotka. Jedna a čtyři. A potom čtvorka. Jsem na čtvorka, doufám, jsem. Dobre, teraz to nemůžem posrať. To je vlastně. Dělej, jenom fíjnej. Máme to, easy, kamu first strike, a běž, co to znamená. No, ještě jsem čekal. Však vidíš, Ondřej, to není nic hard. Tak bych se to ani na toho veterána možná. No na toho veterána to je... Když to bylo na první pokus. No, počkej, u toho veterána to máš na častě čísla a mení se to. Tak na čísla. Jo. Pojďte vyšší u dveří, pojďte za mnou. Tamír, boj, s tím stavím tebou. Velká sračka. Už ne, už toto bylo asi nejhorší. No nevím, jako jsme to zvládli na první pokus. Potom tu ještě taky šedina. Počkej, asi načal Juice Brine. Hej, potom tu je ještě taky selina, takže. Kyselina. Tady bude vor, jo, připravte se, válka, tak se schovejte za něco. Já vlastně, ano. Juggernaut to bude. Taká fajná prepadovka. Prepadovka. Pak a Juggernaut. Jo. Tak to je fajná. A možná ten šur nechce skapat. Ty chci asi zvednout, že? Asi hej, no. Asi tam celou dobu ležím. Odpočívám. Já nemám na boje, vole. Já taky ne. Mám potřeba nabrat síly, víš. Mám dlouho nebo. No, to je blbež, nemám na boje. Ne. No, to je totálně v pejčích, ježišmarja, co tady zase hulí. Ty jo. Kelvin jede bomby. V tom raidu dáme Vondela. Potřebujeme trošku to. Jo, Ondřej si projede Alexe a Gaze. Já ho ojedu. No tak teda ještě double. Počkej, kde je ten východ to ryčí? Tady jasně. Jsem to chtěl napřed už jít, ale... Co to je, zase metro? A pičo, leva či trava? Asi leva, vždycky leva. Ježíš, já co tady je, kámo. Co tam je? Já už jež, no. Trubky tady jsou. Já jsem hovoril, že tu bude taky selina. Co prosím, a co mám jako dělat?
Počkej, kde je ta sračka? Budu se asi kyselit. Jo, počkej, drž to. Aha, ty nemusíš, z druhé strany musíš. OMG. Tak počkej, Ondřej, pojď se mnou, Ondřej, pojď se mnou. Dobře, běžím. Na chvíli ještě tady. Tak, naběžím. Tady taky naběž. Pojď sem, počkej. Já jsem confused. No. Pojď sem. Sem. Kevin, to tam drž, jo? Co je tohle za místo dopadá? No. Kdyby nějaké křistí díly, jo. Ondřej, měl by tady něco být. Tady. Tady je nějaký taký kontajner nebo něco, nebo se můžeš přednes. Hovno. Tak víš, co tak to držela mě. Víš, že to bylo? To bylo tam. Kevin. Kde? Je Kelvin, tak hodně nalevo. Tak Kevine, držte, Kevine. Držím, no. A držte to furt. Kde to bylo? Já ti to asi budu ukázat. Jo, už vím. Jo, dobré. Kurva. Co se chází, jak pičo. Oh. Horší než pičo. Dobrá Clash Royale. No. Víte ty fotky těch kódů na tom Messengeru. Tak, už to bude. Jsem tam? Jo. Drž, to nemůžu chytnout, bo jak je to hnusné. No počkej. A Kevin, ty to obejdeš. Bum. Ty to obejdeš, Kevin. No jo. Víš, kudy ne? Asi jenom. Tudy. Kevin, tak tam zrovna ne, na druhé straně. Napravo od tebe. Tady jak jsem já. Oprtele. Tady dozadu. No. Jo, bych mu tam mozl. Tady je blamín, než se tam jebnete o ty miny, jo, co tam jsou. Kde zás? No. Na levo, od nás. Čak se ten blamínek tě zažehne, jo? Jaký blamínek? Jo, tohle. A jo, čítaj si hlavně parkour, jo, krýte. Ondřej. Jdu si parkour, sorry, papa. Ježiš. Vortex. Ježe, hlavně si krýte parkour, já to spadnu, vole, úplně do těch minů. Jdem? To bylo lehčej, co si myslel. No, ještě najít ammo, by to chtělo. Chceš to zmaštit? Dobre. Tady šachta, kokot, kam jdeš? Kelvin s oružovou pistolí, no. Neurážaj mu pištol, dobře. No, ta nejlepší právě. Že takové růžovky střílí. Ty vole, tak to bude čvách jak svině. Čvách jak svině, ty píčo, no, tak to stalo za to ten raid. Jo, tady je prostě, tady je ten, počkej, kde to je ten plyn? Ve dvojce, že? Plyn je nejspíš v plynomě. Je tady jsou sráči, ne? V plynové komoře je plyn. Je hodně plyn. Jsou amo, chlapi, dejte mi amo. Nedáte ammo? No, ammoško. Ammoško. Až ta ponorka tady, hej, ty jsi mrdete záda. Jako zmlátil, prostě já mu dát to trošku to. Go, go, go. Tady nějaké tlačí. Představ si, že jsem tohle hrál s Polákama, jo? GG Alkama. Já vím. Kde je ta ammunition? Dá. Kde je ta ammunition? Nevím, taky hledám. Changing tady. Maps. Jo, no to je náboj, no to je nádera, chlapi. Píčo, moc tlačí, tak tady. Mě vůbec nechce líbit. Ty vole, hoši, čumě, já jsem tu zbraně rozhořem. Jo. No jo. Však to máš od toho ghosta, ne? To mě burnuje. Jo. Píčo, já mu potrhu pilu, bacha na mě, chlapi. Jo, tady je to vlastně s těma tlačítkama. Takže... Dělej, musíme, dělej, Ondřej, pojď sem, no. Ti to vysvětlím, jo? No. Vidíš tady ty červené puntíky, co tady nesvítí nad týma kontrolkama? Jo. Ježíš, to je zase toto, kámo. Musí svítit zeleně, green, jo? Green, no jak to ovlivním, pičo. No, my budeme také pičoviny držet a ono se to tam ukáže, jak to vždycky uvidíš, tak to zmášneš, jo? Takže jak tam bude green, tak to mám zmášnout, jo? Green, no. Jo. Green. A počkej, kudy se to jde? No. Ale počkej, nevždy, keď sa, ne, lebo my to musíme obidva zelenú, aby one. Jo, oba dva zelenú, počkej, ty, ale jak sa to poškodí. Obidve tie svetielka musíš mať na zeleno. Obidve svetielka, jo, a vždycky každému říkaj, ja som nalevo, on je napravo. A keby nepojdeš se se mnou, prosím ťa, pretože ty si taký mladý a ty tam došáneš. Podrž to. Až jak v řetítka to má, on se jí pod celéma. Už zás. No tak co tam budu dělat. Tak já běžím.
Vubíhám, vubíhám. Tak co, chlapi? Pičo. O co jde? No musíme se dostat sem. Jo. On třeba buď tady u středu. U středu? Ano, už co? Běž to točit. No já budu točit. Tak mi řekni kdy. No tak točte. Já to točím. Jo, to musím držet, no. No drž, no. Točí se točí. Kolo skurvené z korozí. Ondřej, ty už... Nemačkej, pust to. Drž. Ne, Ondřej! Řekl nemačkej, pust to. Tak jsem to pustil. Kevin, ty už si dávno v prdeli. Pust to, Ondřej, pust to, Ondřej, pust to, Ondřej, Ondřej, Ondřej. Ty vole, Kevin, zase ty. Drž Ondřej, ale ty to drž to! Tam ještě ty to necháš úplně jít do lajzlu. Tak si řekl, pust to, kurva. Kevin, ty to udržíš, ty to udržíš takhle, přesně takhle. Jo, takhle to drž. Ne, ty nesvítíš. Kevin, ne, nesvítíš. Ondřej, ty už jsi svítil. Já už jsem svítil, takže já už můžu pustit, jo. Ne, ale furt to drž! Ježišmarja. Kevin, neběž dopředu, ještě dopředu. No, Ondřej, se pust. Ondřej, drž. Kevin, ne, ty běž furt doprava. Ondřej, ty to pust. Dobrá. A drže. Teď byl, on to pustí. Ondřej. Teď to drž, takhle to držka, od celou dobu to drž, prosím. Jako takhle. Tyve, miluji vás. No to jsem dobrý, ne? Ne. Tak a povezeme Kelvinka do bezpečí. Čo granát, a to to hodil jako chlapi. Víš, on je tak tlustý, že to ani nemůžu jako... Jako vest, že? A dostáváš, jo? Tak bych byl rád, kdyby se radši kryl, vole, debil. Kryl ti mám, teda. Co se stalo? Kevin dostal. Sranda, hej. Sranda, jako mám hau. Ty píčo. Tam večer seš normální. No, jako Magore, jeden seš mě zabít, píčo. Seš na zabitý koko? Asi jo. Co střížíš, vole? Jo. Ne, bychom Vortex jsem udělat takovou dokončovačku. Já taky. Že já taky. Ty jsi sám dokončovačku. To je jo. Dobré. Majský. Tak upočkej, teraz. Ondřej, ty teď běžem pod vodu. Pod vodu mám jít, jo. Nalevo, úplně nalevo. Nalevo. A Kevin, a ty běž tady, jo. No. A kde to je přesně? A nebo nevím, jestli to chcete vystřelit, protože Kevin je takový skill víc hrač. Jo, ne, to je to. Kde to je? Tady? Ano, Ondřej, ty pí... Tuto je. Ne, víš co? Já jsem dobře. Ne, není. Hold není. To open. Co meleš? Tady je tlačítko. Jo. No, vidíš to. Ty vole. Kolik mi vzal pátu zmrt? Multiple enemies. A mě ta zbraň hoří víc, vole. No, tak už, jo, už to držíš, ne? Už to drž. Držím. Což se udusí. To nevadí. Aha. Tak jo. Věřině, až tam pusit. Já se udusím. Já vím, ty už to udržu, jo? Kevin, už to udržu. Já se udusím. Máme to! No, to tak chci si brzo, kurva. Vy jste šurně. Ty jo, 0% kyslíku. Myslím, tam buglo to, ten vzduch. No tak počkej, tak tady mi řekni jednu píčovinu. Třeba píčovina, tak třeba... Jak to, že třeba on... Jak to, že to svítí jedno zeleně, jedno ne? Počkej. Tak jak tady to bylo? Počkej, já si jdu něco ověřit. Běž to ověřit, no. Píče, co to nemůžeme dostat. Jo, tak Ondřej to nedotočil. No já už jsem se jako to dusil celkem. Jako už to bylo fakt na minimum. Řekni mi, kdy to bude zelená. Kavě ne, hlíde. Tlačí, ale mě to ukryl v tom ono. Červený. Zkus to ty. Mě to nejde. Co dělá? Co s tím mám dělat?
No, máš to F-ko v takom červenom kružku? Jo. No, tak to... Ale musíme zvednout tvorby, ich ty ví. A teď nejde si mi zužívat. A počkej, dívaj se na ty kontrolky, jo? Zase ti bude svítit ta zelená. Čekaj, já se musím dát hrb. To není možné, kámo. Co si dělal prdel, to není možné. What? Teď. A zase ne. Máš si prdel? Ne, ale ono... Nám to najde stlačit totiž to, lebo my to F-ko máme v takom červenom kružku a prostě to najde stlačit. Ale to, ale však... A few minutes later. Jo, tady ještě aktivate, ty vole, sorry. Co teď? No a teď to půjde zmačknit, čum na to, jo? Takže mám to i držet, nebo? Čum, jo? Ou, teroristi. Kámo, hej, ty budeš pro mě střelat RPGčko, ty hajzlo, špinavý. OK. Ty vole. To je psychopat. Psychopat dajer, tyjo. Ou. Kokos. Ty kokos, jako já umírám, ale... Kamu to jsou strašní alakbarové, toto. To je Juggernaut v armoru, nebo co, kurva. No, on si běž tady nahoru. Na toto. Vydrž. Kam? Víš, my vlastně my tam to budeme doplňovat těce čtvorky. Jo, však jo. Běžte na to, barba, sprečko. Kampa. Já Saurus. Úplně doleva, vlastně, jo, tam. Půjdete na ty C4, co jsou tam vlevo úplně nahoře, ne? Kukuk. Hranolka. No. Posiluj. Kukuk. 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 No, mě to nebaví, tady vole, no, já tady krásně odpočívám s Kelvinem. Kámo, to hučí ta hra jak hovado teraz. Všech píčeho větra, jak jsem zaplatil, duval. Nic, ale. A další. Jsme tu. Kde Max? A co teď? Čum, jo? Jelikož jste tak blbý, tak no, musíte jít sem. Na světě. Tady. Skočte to. Najděte tam C4 a vraťte se. Tak tady mám. Jste tam? Skoro. Tady je plantete, jo? Tady někde. No my jsme profesionálové, Kalvine. Já vás tam nechám, jak to bude, jo? Co? No vidíš. To je hustý, co? No, dvera. No, hlavně teraz, keď tu budú ty Juggernauti a sračky. Jo, ještě ty dvě řekám. Ale ještě to už je skoro konec, no? Jo. Čekaj. Kamu, to je tak easy, kamu, když to hraješ po několikrát, ne? Ondřej, máš ten shit. Jaký shit? Já mám hodně shitů. Myslím, no tak to katni ty dvere. Tento tak katni ty dvere, katni ty dvere. Co si, já to neurychlím, kurva. Mám mu říct, že to je rychlej ty píčo, stará, čaj, ona bude vrtat. A Honzi, já prosím tě, katni ještě ty druhé. Jo, tak mě krý, papa. Já to bym to šel vypálit. To je víc dveří. To by to trvá jak babce sraní, kámo. Kadnu tyhle. Bacha, chlapi, potřebuji pomoc. Já taky. A oni mě ustřílí. To nevadí. Vadí, já mám pilu. Já nemůžu zemřít. Ale můžeš. Ten s pilou nikdy nesmí zemřít. Vole. Jsem dead? To lidi má taky skoro. Čekaj, já mám starý armorek, chlapte. Ty píčo, zločina. To už. Ty píčo, až ty další. No jo. Ne, mě. Resuju. Ty kundo jedna. Že, já tam dám flashík.
Tu pilu nemusel brali, tady další, vole. Smovku ji vzít. Tak já jsem to věděl, chtěl jsem se to. Spinný chuj, ale teda. Díky. Spinný fatherfucker, vole. Já mám taky nápad, že pome. Jo, to je dobrý nápad. Jelvin, jste velmi chytrý člověk. Jau! Co pak, Kelvina? Spadl ze schodu? Kelvin spadl ze schodu, ne. A proč si dveře nekatl, Zondřej, ty jsi normální. Já jsem katl tyhle, vole. Jo, tyhle. Ty asi nekatl, musím z druhé strany, že? Outdoor, vole, cut door. Ale on ví, jíba cestě to prejstěš. No vidíš, prošánku, jak to katnu. No vidíš, já nemůžu jít tamtýma, vidíš. To je smůla. Tak jsem mu zamkl jeden ten, a chod. Ten povod. Protože tady bude Juggernaut, ale ty musíš jinak obíhat, aby zastřelil, že? Já ho budu obíhat. Trvá ti to. No tak trvá sorry, vole, kup mi lepší pilu a bude to hned, vole. Kamu, ty si tady lagnul? Ne. Já se nemůžu dostat. Si lení. A máme chyceného blbečka. Píč. Kamu, děláš si prděl, mě tady nechal, vole. No, co tady jak se mám zabít? Nevím. Granát. Máš granáty? Nemám granáty, mám nože. Počkej, tak tuto máš za sebou, ona tak spustám do čeho, ale to asi ne. Teď ti můžu i granát, a? Jsou decoy, nevím, jestli je dobré. Čemu decoy, bo? A jo, mám frag! Má v topu. I, má v topu. Jo, a teď jako... A ještě jednou se musím zabít. Nepočkej, nech to až se taknu, jo? No to jsou trable. Kamu vážně, já jsem chycený, vole. Nemůžeš je revivovat, já bych... Jasno, chtěl, jsem si chtěl. A nemůžu projít ani nějak tak. Nastupuje, já se tady zaseklej. Ne, zaseklej, ne, až jo. Ne. Necháme ho zemnout za to, že nás tam dej chtěl odpálit se čtyřkama. Šuka, cože? Ne, jste surádi. No, GG. To tu budeme do zetra, počuje. Počívaj, že tě revivní. Mám tě revivní? Super. Revivní mě, Zlatko. Come on, tak je revivní. Revivní. Tě revivní. Ty se tady. Tak já to dám restart from last checkpoint. Ježiš, no. Pane bože, kde byl poslední checkpoint? Ty nás stojí na ty kory na začátek, mě mrdl, kámo. Já se bojím. No, ok. Dobrá. Jsem se nadechl krásně. Musím zase vrtat, jo. No tady už tam nechoď ty vole, jo. A katí ty druhé, ne? Já katnu všechny. 2 hours later. To je ve stylu. Co teď? Už koukaj tě na mě, hej. Koukaj se, ve stylu, op. Tak ne. Tady si mě spadl ze schodu, já jsem zrovna sekal, ne? Sekatování. A katuj to, katuj to. Katuju to, katuju to. No to se mi to katuje. Tady pojde ten Juggernaut, jo? Cože? Bacha, jo? Lapacin zemřel. On je Juggernaut, Juggernaut. Oj, ho, on je tady. Počkej, Kalvíne. Já tě hned lesnu. Ty pičo, vole, to z něho říct dřív. On mě kopl, hová. Ježiš, vy jste debilí, vraťte se na začátek. Kalvíne, že mě to kopne, zmrdin. Vraťte se na začátek, jo? Musíme zabít tam nahoře, ne tam dole, kam už to ještě jdu tak jako. No to já to nevrznu a vrtat, kurva. Jak jsem dokopal ten Juggernaut. Že serem na to. Serem na to, už se mi to nechce dotavlo. A střílej těm do hlavy. Už jde. Do hlavy. Jde. Další. Jak další? Kolik jich je? No to byl poslední, jdem, to už tam jí zadí. Jenom... Co jenom? Jenom nic. Jo, no, doufám. A nebo tady to... střelou zhledujem, tak for fun? Já nic nezaujímám, obušok, jdeme konec.
Jdem, finish, jako nějaká tajná kamufláž, jo, třeba. Finish. Počkejte, já musím mať prebice, tak má. Už je konec? Jo. To je konec. Tak to bude ten nejlepší rej na světě. Ještě čtyřka, hoši, ještě čtyřka, to zítra zahrajeme, já se těším. Jsme dneska dva rejdy, co? Já jsem úplně nadrželý, kámo, na tu čtyřku. No tak to já teď taky, když mám všechny rejdy. Oh my god, zločinec. To je úplně Ondřej, to je úplně Ondřej, čo na to? Jako ta farah nebo ten sápek? No, no ty jsi farah, Ondřej, tak to si úplně ty debil, já jsem vás musel jako skrýt jako tady. No vole, čum to je prostě Ondřej, furt mi jít jenom se no Ondřej, dropni to. Ne. Těžké je tu zbraně doložit. Ne, že no víš, my jsme jeli chytří s tím Kevinem, kapeš. Proč jsem to měl odložit, proč bych to dělal? Teď si to vezmu zpátky. Ha. Do toho, kdybychom dostali za všichni ty 4 rejdy splněné. Jsem jeho sestra, haha. No, to by nechtěl, jako no, tak... mít teroristů, vole, jako... Ty vole, tři hrdina, ty kokos. Ty piču, já si vystříkám, už asi. Tak co? Půjdu toho. Cože ty hlupná. Mám nějaký fucking loading screen, kam, se kterým nikdy nezaplexím, piču. Takže já mám Alexa. Tak hoši, teď zvládneme veterán, ne? No. No určitě ne, protože už jde chlapi. Díky za hry, čauče. Tak. Zvíždě, tak to byl nejrychlejší dík. To taky děkujeme. Kevine. No. Kevine. Dneska budeme hrát, jo, nový raid. Další. Čtvrtý. Dobré. Jo? Dobré. Jo. Servus, tak papa. Papa. Děkujem za pomoc. Jo, Ondřej bude happy jak dva krepy. Cápek ho nemknul dva charaktery, co? Cápek.